Takže čau, já jsem Eddie a vítám vás u pátého dílu ze série From Zero to Hero. Dnes se podíváme na první to typy koupeny, otevřeme si 15 balíčků z těch 30, co tady mám. No a točím to v pondělí na poslední chvíli, kdy to ty končí, ale chtěl bych vám ještě říct, že jako dlouho nebude nějaký video z gameplay, jelikož mám hrozně moc školy, tréninku, málo času. Jsem rád, že vůbec tím natočím tohle video, bude to těsně. No a já říkám, že pro tento pick opening budu rád, když nám padne jeden walkout. Je to možná moc malý očekávání, ale jeden walkout bych rád. Jakož to bude 15 balíčků, ale budou slabší. V tom druhém budou ty balíčky mnohem lepší. A já doufám, že se poštěstí i tady, takže pokud chcete další video, ten druhý pick opening, který je co nejvíc lajků, ono teda vyjde tak jako tak, ale budu rád za každý like a my se podíváme na dnešní pick opening. Na úvod tady mám dva gold packy a tady fakt nic nečekám, takže si otevřeme rychle dva gold packy. Tady snad ani nemůže téměř nic spadnout, je to prostě jedna vzácná karta. Uvidíme, zda padne aspoň jeden hráč, nebude to jeden hráč a je to Adebayor. První goldpack je za námi, my se podíváme na druhý goldpack. Tady opět nic neříkám, asi to rovnou skipneme, jelikož to nemá cenu a uvidíme, co pak tam bude. A je tu Albrighton, který nestojí nic, pak tady je tento borec, který taky nic nestojí, Clevery a tento taky nic, takže já se vám ozvu, až to dozřadím. První dva peky samozřejmě nic nepřinesli, tentokrát tady máme zlatý jumbo balíček, jdeme na to. Já jsem zvědavý, jestli něco padne, ale nic neočekávám. Walkout to samozřejmě nebude. Board, taky ne, ani rare karta, takže začátek tohohle openingu je hodně špatný a padl nám Cabral. Dívám si, jestli náhodou něco nestojí, jelikož z Argentina myslím, že ne, nestojí nic. Austin, taky nemá hodnotu a já se vám ozvu, až to opět rozstřídím, jelikož zatím nám tady nepadlo nic. Tento pack je nakonec o něco úspěšnější, jakože vidíte, jsou tady dvě kondice týmové, což se hodně hodí, a ještě 100 mincí, což se taky mega hodí. Takže tento pack nakonec vůbec nebyl špatný a já si myslím, že my to odešleme a podíváme se na další balíček, kde bych rád viděl alespoň ten board. No a dalším balíčkem bude prémiový jumbo balíček. Tady už ta šance je o něco větší, tak pojď. Volkou to samozřejmě nebude, ale pojď aspoň ten board. Opět nic, začínáme opravdu špatně a je tady Daniel Podence. Podenky. Fakt jako žádek tohle openingu je příšerný a já zkouknu, jestli náhodou něco nestojí. Litter, ne, nic nestojí. Tenhle balíček nám opět nic nepřinesl, tak prosím, EA. Prosím, tady už mi něco dejte. Tady už mi něco dejte, let's go. Let's go. Volkou to se nebude. Ale pojď aspoň ten board. Non-rare karta, to je vážně non-rare karta, to mi říkejte. Vážně je to non-rare karta. No to snad není možný ani, tak to počkej, já to se podívám, jestli tady něco není. Jedna týmová kondice? No to snad ne, tady mi padají nějaký dressy porta. Tak tenhle ten pack opening, který začal hodně špatně, protože to, co mi tady padá, to je fakt hrozný. No, každopádně, jako vždycky se vám ozvu, až to rozstřídím, protože takhle bychom pokračovat určitě nechtěli. A já doufám, že se to zlepší, jakož tímto stylem bychom za chvíli neviděli téměř nic a to by bylo hodně špatný. Teď se podíváme na dvakrát balíček zlatých hráčů, tak let's go, tady už by něco mohlo padnout, tak prosím, EA, pojďme, balíček zlatých hráčů, kde je sice jenom jedna rare karta, ale i tak tady něco padnout může, walkout to nebude, pojď mi něco. A je to bez boardu, takže to přeskočíme a bude to Almeida, pokud se nemýlím, a ano, je to Almeida, který nestojí nic. A pak tady ještě 82 Mustafi, který jde možná za 900, takže hodím na transfer list a zbytek projdu a pak se opět ozvu. Já už tomu normálně nevěřím, ale nám ještě nepadl ani jeden board, no a teď už to musí naplavit, jelikož máme tady další balíček za těch hráčů. Pojď, já vím, že z tohle packu je to těžký, ale by měl padnout už dávno, takže tady už by se mohlo poštěstit. Velkou to samozřejmě nejím. A pojď ten board. Opět no board, Španělsko, SOčko, Betis. Bartra, který se včera pohádal s juniorem Vinicusem. No a to je fakt hrozný, co nám jako padá. Hráč za 900 pade, no ty vole. Lovren, bez hodnoty. Tento borec taky bez hodnoty, takže já nevím, co mám dělat. Mně zatím nepadlo absolutně nic. Poslední balíček zlatých hráčů je tady. Já doufám, že tentokrát už tady něco bude aspoň
nějaké IF-ko, klidník, pixel IF-ko, cokoliv, sice je to neprodejný, ale i tak, pojď, prosím, dej mi nějaký IF-ko. Let's go. Teď jsem se nekoukal, ale Volkov to asi určitě nebude, Bord taky ne, hej, to není možný. Nám vypadlo 75, já už fakt nevím, co mám dělat. Proč jsem ty SVCčka stavěl, já jsem dozvěděl tolik času, nám pak padá tohle. No, taky to nic nejde, to není možný, tady fakt. Navíc ani jeden hráč tím nestojí třeba litra, aspoň jako by z těch non-rareů, což se mi občas v těch minulých openingsích stávalo, že teď stojí všichni úplně hovno. Fakt jako tenhle back opening asi vůbec nebude vydařený, ale máme před sebou ještě pár lepších balíčků, tak doufám, že to ještě přijde. Teď nás čeká jeden z backů, kde prostě ten board na 90% musí být a to je hráč s celkovým hodnocením 82+. Takže teď si jdeme právě pro první board. Let's go. Kdyby to bylo Volkov, bylo by to super. Volkov to nebude, board je povinnost, tady musí být. Dáte si ještě znovu ten barter. Výborně neprodejný barter, proč ne, jak se ho. Tak to je bezvadný tohleto, tak to snad děláte v srandu. Je to tak, jej nemyslí vážně. Jo, dobrý, on je prodejný, tak to je dobrý. Ale i tak tohleto teda, to je fakt příšerný. Jako takovýmhle stylem se dostaneme hodně, se nikam nedostaneme, protože takhle ty coiny budu vydělávat hodně těžko, no a my se podíváme na další balíček. Čeká nás posledních 6 balíčků a první balíčkem je tady ten prvotřídní balíček smíšených hráčů. Prosím, jej, let's go, už mě co dejte. Volkov to nebude. Aspoň inform nějaký, ale on spadne zase snowboard, no to snad nemyslí. Vážně, už to není možný. Jesus nějaký, ježišmarja. Já už fakt nevím, co mám dělat. Mně prostě nepadne vůbec, ale vůbec nic dneska. Tady prostě ani jeden z těch hráčů nemá žádnou hodnotu. Jako já nevím, jaký šance tady fuzi mu padne z 7,5 kápeku i z Dechia a mně nepadne z prvních 7 balíčků ani jeden board. Jako jestli mi teďko něco nepadne, tak fakt nevím, protože to bude fakt nezasloužený. Tady vypadá, že aspoň jeden silver má nějakou hodnotu 800, což by byl teda rekord, protože žádný hráč v tomhle takovou openingu ještě neměl takovou hodnotu, že by ho měl poslat na transfer list. Takže tady ty silvery to vypadá, že jsou nejdražší hráči tohohle takovou openingu, takže já si je hodím na transfer market a pak se vám ozvu. Máme tady dneska třetí prémiový zlatý jumbo balíček, který nám dvakrát nepadlo nic. Ale já si myslím, že z tohohle peku by se už mohlo poštěstit, tak pojďme. Dej mi aspoň ten board, jsem skromný. Bez workoutu. Jestli tam nebude ani ten board, tak já už fakt ale nevím. Ne. No nereka, ta Vaclík. Je to si dělá tak i prděl. No to snad není možný už. Já už fakt nevím jako, no já to teď nebudu komentovat tohleto. Ten pocit, když váš nejdražší hráč v tom pack openingu je změna pozice SU na SOZ, která stojí 2100 coinů. No to je už vážně vrchol. Každopádně teď už tu máme 3 balíčky, ze kterých to musí padat. A to jsou tyto prémiový balíčky za těch hráčů. Tak prosím, tady už něco musí být, to přece jinak není možný, já už fakt nevím. Pojďme. Bez walkoutu. Pojď mi ten board. Board není možný, nám padl board. Německo, SOčko, Bayern, no síle, beru zíleho, aspoň dobrý začátek. Začátek v tom nelu, jaký začátek, když to je 12. balíček. No a je tu ještě Rafinha, takže aspoň něco padlo, no. Takže, kolik stojí zíle? On stojí něco, to je pěkný. Tak já se hodím na transfer list a pak vám řeknu, jestli někdo z toho ještě něco stojí. Takže byl tam ještě jeden hráč Sporta Nonera, který stojí nějak 850 coinů, na čem hodně vydělávám, že prodávám ty hráče, co jsou v Merky Matchups, takže ten půjde za nějakých 850 coinů, takže aspoň to tam je, ale furt je strašně málo v poměru těch packů, které tady byly. No a my tady máme ještě jeden tento pack, tak pojď, tady už něco mohlo být. Bez walkoutu, takže nic. Ono to bude možná i bez boardu, to snad není možné. Fejsa. 82 fejsa. Ach jo, já jsem na to těšil, já jsem to šetřil ty balíčky, mohl jsem to otevřít dávno mimo kameru, bylo by to mnohem jednodušší, mohl bych ty challenge stavit jednoduše. Ne, já to šetřím jak blbec na tohle video. No nic, no, nedá se nic dělat, prostě
tenhle ten peroutek bude hodně špatný, pokud nám z posledních dvou balíčků něco nepadne, a já věřím tomu, že nepadne, protože s tímhle tím peroutkem to ani nemá cenu zkoušet. Máme tu poslední dva balíčky tohoto prvního pack openingu, tak pojďme. EA to fakt jako já chápu, že mi nepřejete, ale tohle to byste nemohli přát, aspoň jeden ten workoutos v tomhle videu, nám padl jeden board, to je snad nejlepší pack opening, co jsem kdy viděl, tak pojď, dej mi ten workout. Bez workoutu. Kdyby třeba aspoň někdo dobrý, ale je to board, aspoň ten board, Nizozemsko, SOčko, Inter. Škoda, že to není Van Dijk, to byl kousek, on je sice to ty. Poslední balíček tohoto pack openingu. Já budu hned potom točit ještě ten jeden pack opening a pokud se nepoštěstí tam, tak už fakt nevím. Každopádně tento pack opening mě zklamal. Asi bez hledu na to, jak dopadne poslední balíček, ale kdyby v něm něco padlo, tak by to možná přece jen změnilo můj názor, jakož přece jen by to mohlo změnit, ale to, co do teďka padalo, to bylo fakt příšerný, takže já si myslím, že tento pack opening prostě bude neúspěšný a třeba padne workout, protože tady je garantovaných 6 vzácných zlatých hráčů, takže tady už by něco mohlo padnout. To je jeden z nejlepších balíčků, co tady dneska vidíte. No a já ho jdu otevřít. Bez workoutu na závěr, takže tohle to bude pro dnešní video všechno. Bude to bez boardu. Já s vámi loučím. S kamplem jděte do prdele, to nemá nic cenu. A u dalšího videa čau.